Velice zajímavý článek. V Německu vždy tvrdili, že imigrace jim zachrání penze. A teď je tady studie, německá studie, a je to úplně přesně naopak. Německo občanům slibuje ze svého sociálního systému více peněz, než si může dovolit. Samospásná přitom není ani imigrace, do níž země vkládá velké naděje. Ta totiž problém neřeší, naopak ho jen dál zhoršuje, a to tak, že vytváří ve fiskální politice díru, a dobře poslouchejte, 5,8 bilionů euro, to je 143 bilionů. No, takže to je, bilion je snad 12 nul, pokud dobře počítám, miliarda je 9. A ukázala to nová studie. O jejich výsledcích informovali německé servery Handelsblatt a Junge Freiheit. Imigrace stojí víc peněz, než přináší. Je to nákladový faktor. Na základě svých výpočtů tu alespoň tvrdí Bern Rafael Hüschen, profesor finančních věd na Univerzitě Alberta Ludvíka ve Freiburgu. Ten se svými kolegy pro nadaci Rafael Hüschen se podle svých slov snaží vyvrátit mýtus, že imigrace je finanční záchranou pro penzijní fondy a fondy sociálního zabezpečení. Ale vy ode mě dobře víte, že ilegální imigrace je největší ohrožení Evropy z hlediska bezpečnosti, z hlediska našeho způsoba života. Ano. A tomu musíme ve volbách v červnu tohoto roku zabránit. A my vás prosíme, aby už teď jste se na to připravili a nás podpořili v těchto volbách. Jde o budoucnost Evropy.